Vítáme vás tady u nás v Popicích. Hrají nám to letos nově. Galáni z Přibyslavic. Těšíme se na vás všechny domácí i přesvolní. Společně si skočme v kole, chmury nám to zahání. Zatančíme, zaspíváme, vždyť jsme rádi pospolu. Vínečka si pohádáme i sladký koláč k tomu. Stárky pro vás nacvičili z brusu nové tanečky. Jako první na písničky Moravanky, co jsi to synečku, co jsi to udělal a mamko, moja mamko. O půlnoci pozveme vás zase trošku do světa. Letadlo se chystá vzlétnout, stačí se jen posadit. Tak. Vítám vás ještě jednou všechny na 9. Babských hodech tady u nás v Popicích. Chtěla bych poděkovat všem sponzorům, kteří přispěli na naše hody. Moc krát děkujeme. A nyní, než se dáme do hodování, jednu povinnost tu máme k vykonání. Starostu obce si vyžádat a hodové právo ho požádat. Poprosím pana starostu, aby za námi přišel na parket. Pane starosto, my ženy a dívky promluvíme tradicí babských hodů a dnes již po 9. vás přicházíme požádat o udělení hodového práva. Slibujeme, že se budeme chovat slušně a že budeme hodně zpívat, hrát a tancovat. Děkuju. 9 let, děvčata, teda vydržet to někteří 9 po každé, někteří méně. Já hlavně jsem měl takovej strach tady z té rakety ovšem. Já jsem byl nadšený. A já si myslím, že takovou máju jsme tady ještě neměli. To vám teda moc gratuluju a já jsem to spadl, víte, to jsem to. Takže jinak vám to samozřejmě co přát, tak se vám tady všem, nejenom teda samozřejmě stárkám, ale všem, kdo jste přišel, tady líbí. A zároveň bych chtěl říct, 9 let, spousta času uteklo, 10 to jako bude taková vidina. No a pak další tu minimálně 10 holky, který potom už 20krát tě Bůh teda. Já už tady nebudu, ale tak to je teda. Já vám chci přijít všem krásnou zábavu a samozřejmě tady tu hodu mladá paní sečno, pardon. A ježišmarja, si ji nezasloužím. A z toho důvodu bych teda si dovolil, aby to jste rozdělali někoho. Jo, jo. A pan Stričku, rozděláme to, budeme holky si najít a mezi tím tancovat. A pan starosta pomstí nový taneční parket jako první. Naše! Já dávám hoci na sebe.